Žostartováno Ladislav Anela, Vyčapy a Kežice. Pojď, Láďo, pojď. 22-17 pro Ladenku Říčap. 23-84 pro Nelu z Kejžlíc. V Ladicích máme krásný hasičský areál. Staré říše. Duškova Jasmína 25-85. Takže Ellen a Miroslava. Máme v cíli, ale mám obavy, že tady uvidíme první červený praporek dnešního dne. Je to tak? A Miroslava v cíli v čase 23.99. Druhý start se podařil. Sabina a Justýna. No a tam to vypadá nádherně pro závodníci z Mrákotína. Kotína. 19.69 pro Mrákotín a 23.32 pro Vyčapy. Startuje Čelišová Viktorie ze Staré Říše a Valová Sofie z Cejle. Takže Bemová Anna a Vodrášková Ela. Vypadá na 16.50. Nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že to byl nejrychlejší čas mladší kategorie, mladší dne. 26.52 pro Vodráškovou Elu. No na závěr kategorie mladších dívek, osamocená závodnice Karolina Kukařová Vyča. Tak výborně, Kája Kukařová Vyča. Poslední rozběh mladších dívek. No a rovnou půjdeme na mladší chlapce. Vlček Pavel, Hýrovice, Kamil František, Hodně. Vladislav a Nela odstartováno. Druhé kola mladších dívek. Pojď,
Barbora a Jasmína. Barbora dostane výše v síli v čase 18.69 a Jasmína v čase 22.53. Sehnalová Miroslava a Milostná Michaela Šestor. A přesně se vám tady naši Děkujeme, to byl hodký sport. Na dráze máme Ellen Zvíčák a spolu s ní Miroslavu Šepkovi. Kde máme Cíli? Tak už se všechno povedlo. Sabina a Justýna. No 15.54 pro Justýnu. Justýna hodná kodina. 24 pro Sabinu Šedovou. Tam vedro mi tu není, jenom jak to tak jako fouká, tak je mi úplně jako... No 16.60 pro Elisku Bémanovou a Ela Skejžlí. Která blíží do cíle. 33.22. No a Karolina Kuchařová, domácí závodnice opět. Poslední dosažený čas, a tak bude divět.